Jdu dovnitř. Plíďte se mi z cesty. Nejsa prv liestok, lebo ti rebra dolamem. Násilí na mě neplatí. Koukej mě tam okamžitě pustit. Jedná se o důležitý vyšetřování případu. Čužuš kurva. Nemám vstupenku, jsem tu pracovně. Tak choď do ryti, tady nie je robota. Máte vůbec povolení k pobytu? Nerozumím čehunsky. Tak jinak, máte povolení... Máte povolení... Nemám. Tak to je v poriadku. Slušnej stroj, je váš? Nie je, choď do ryti. Nevíte, co je zrovna na špici hitparády? Jo, ak sa dokela ta pecka volá. Teče voděnka do bod, teče. Ach, kdeže? Pec nám spadla. Ach, kdeže? A co? Urob si sám? Jo, len ta a žádná jiná. Mini minu mama mama, do re mi fa sola, neublížil jsem žádnému z vás. Neublížil jsem. Jo, ta je dobrá. Tak co? Neublížil jsem. Bordeláři, ochlastové. To je ale mašina. Už slyším starou, jak říká, takový starý kozel nemá na motorce co dělat. To není motorka, brouku, to je čopr. Teď jim to musí urvat uši. Božský klid. Koukám, že tě pustili. Za dobré chování. Naučil jsem bakaře měsíční chůzi, ale co vy tady? Potkal jsem ufouny a ty mi říkali, že seš z Marsu. Tak jsem tady, abych to prověřil. Zase ty vaše forky. To jste tenkrát, když jste šel po mně, bejval vtipnější. Jo, a taky říkali, že to je marťanská chůze. Byli pěkně naštvaný, že ji vydáváš za měsíční. Hele, o co vám opravdu jde? Vy jste mě sem přišel naštvat, co? Co pak nevíte, kolik mám problémů, co? Děti pořád stárnou a stárnou, rodí se jich čím dál míň a k tomu všemu mi začaly hnědnout chodidla. Fakt děsný. Jaký to bylo v Krymu? No, moc dětí tam nemají, to víte, kdybyste mě nechal na svobodě, asi bych si užil trošku víc, ale víte, byl tam jeden takový malej, skoro jako chlapec. Fuj, to snad ani nechci slyšet. Hledám Cezara nebo jeho bráchu. Prej tu někde zdřevěněl. No jo, ten jeho brácha. Ten je pořád úplně tuhej, takový skameněný punkovej dinosaurus. On vůbec nejde z dobu a pořád jenom chlastá. Nevíš, kde jednoho z nich najdu? Cezar, ten se tu poslední dobu moc nevyskytuje. Povídá se, že se kvůli tý svý starý do něčeho namočil. Ty ženy. Tak víš nebo nevíš? Cezar je bůh ví kde. Nebo spíš čert ví kde. Ale ten jeho brácha, ten je takovej nějaký divný. Kde ho najdu? Sedí tamhle na báru, ale zabírá jen na Zetor. Dáš mi podpis? Samozřejmě. I love you. Zatím se odporoučím. Náskle. Zetor. Specialita podniku přeorává vnitřnosti. Tatra, drtič důchodců. Tamas, vyveze vás až do nebes. V3S, jen pro zkušené řidiče. Zápor... Hej, drsnej mužíku. Odfakuj. Ta sklenička už tu asi leží dlouho. Nikomu chybět nebude.
Přidal jsem do skleničky trochu ledu. Přimíchal jsem do drinku zelenou. Přimíchal jsem do drinku tonik. Přimíchal jsem do drinku rum. Trochu toho ledu si vemu. Mohl by se hodit. Hej! Drsnej mužíku! What fuck? To studí! Jede traktor, je to Zetor, jede dohor. Hledám vašeho bratra. A jede traktor, veze bráchu s aucou, vraky z chlapů taky a z letadel taky. Tak to vypadá, že bych se měl přesunout na vrakoviště letadel. Hej, šoumene, nezapomněl jsi na něco? Sakra, co se děje? Proč to nechce chytit? Moment, aha, mně totiž došel benzín. Trochu benzínu mu v té mašině nechám. Na dojetí k pumpě mi to bude stačit. Netušil jsem, že to bude oplocený. Šípky. Brr. Když je vidím, vzpomenu si na babičin šípkový čaj. No to byl ale humus. No to se fakt nedalo pít. Vemu tyhle šípky a sválně ten čaj udělám manželce. Třeba jí z toho trefí. Trošku to křoví zkrášlíme. A hele, jsem skrz, ze mě snad ještě bude zahradní. Taky jsem chtěl být hippík, ale máma mi to nedovolila.